Tak, zdravím všecky, vítám vás u dalšího videa, dneska bude aktualizovaná verze, nebo pokusím se o aktualizované verzi hacknutí uživatele ve Windowsu, čili to bude lepší verze. Takže tady jsme teď na serveru 2012R2 a my jsme bohužel zapomněli heslo, nemůžu si vzpomenout. Tady administrator, třeba heslo. No, prostě nemůžu si to vzpomenout, takže já si tu vložím backtrack, tak to je takové jisté, nebo Kali Linux, počítač resetujem. Tak, tam je, že chceme pustit live. Čekáme, až nám Kali Linux se spustí, to je vlastně jak backtrack aktualizovaný. Stáhnete to, můžeme zadat si do Google Kali Linux a většinou ta první stránka to bývá, je to oficiální software takový, je to vlastně upravený Ubuntu. O nastroje testovací na bezpečnost, na hacking a další takové nastroje to má. Takže si tady v Kali Linuxu se přepneme komputer. No, trošku je to zpomalené, dáme si místní disk C. To mám totiž ten Windows je nainstalovaný na externím disku, tak ono ten bude trošku pomalší, ten start. Dokonce ještě jde zařízení přes USBčko, to mám, abych neplitval zbytečně místo na počítači lokálním. Potřebujeme systém 32. Nebo něco v tom smyslu, že někde ta lupa musí být umístěna. Drive. Schema security, service setup. No, tu je systém 32, si říkám, musí to být. Základní součást Windowsu. Si to přescelil. Plochu. Uděláme si, to můžu změnit rozlišení. Asi ne. To je jedno. Tak v systému 32 musíme najít příkazový řadek, což je CMD. No, první se najdem třeba soubor seth.exe. Takže půjdeme podle ABCD do S. Tady to bude trošku teda dlouho, protože tady seth. Tu bude seth, vůbec tu ani nevidím. Security. Seth exe, tak ten musíme přejmenovat. Přepíšeme tam jedničku. A ještě dáme rename, to se tch, když tak skopíruju ten název tady, tak z té jedničky, copy. Tak to ne, paste. To si zapamatujem třeba. A to by mělo být ono. Pádně si ještě můžeme vytvořit i kopii. Vidíme, to tady máme. Tak.
Teď najdeme ten příkazový řádek CMD. Půjdeme do CMD. Musíme najít CMD. Exe samozřejmě. CMD, CMD, to nevidím ani C. Kde asi víš? Tak CMD, vytvoříme si kopii. Copy. Paste. Rename. A napíšeme set h. Tak. Setch, setch 1. To by mělo být ono. A zařízení DVD odpojím. No. A reset. Necháme se naběhnout Windows 8. Jsme... Reset. Případně, když jste chtěli spustit opravu systému Windows, tak bylo v té Windows 7, když jste měli Windows 7, tak nemusíte mít ani Linux, stačí dát restartovat počítač a hned předběhne, než naběhne logo, tak dát Ctrl a Delete. A mělo, to by vám mělo nabídnout, že si chcete tento Windows opravit. A tam potom budete pokračovat podle zmíněného videa, které vám nechám odkaz na to staré video. Necháme se naběhnout osmičku. No 2012 teda. Za tím i externím diskem. Tak. Setch je myslím klavesnice na obrazovce. Jsem si jistý, že se nám otevře ten příkazový řádek. Ne, takže to bude asi osk. Lupa přečítání. Lupa. To taky není. Ten magnify potom. V tom musíme teď vypnout tu lupu. Teď jsme si to moc nevybrali. Tak. Nám tady něco chybí. Lupa, ne. Přesčítání. Se nám měl otevřít příkazový řádek. Obecně. Příkazový řádek. Takže to zkusíme znova. Pustíme si hostitelské. Kali Linux a reset.
Jednou se mi stalo, že se mi změny neprovedly. S tím se zase kalí Linux. Aspoň si to protrenujete a... Procesor info. 2.9. Zase ten počítač, hard disk, Windows, System 32, System 32, to přejmenujeme, zkusíme na Untilman, případně zkusíme dát na příkazový řádek, co znamená celý ten panel. Takže dáme, ty se podívám, jestli se to dá, to je ten set. Seth. Jo, to tu máme. Tak vyhledáme si u Timan. Tam bude dole ještě. Ul, to se tu blbě hrozně hledalo. Ul, ty man. Ultiman. Rename. Jednička. Tak. Teď půjdeme zase do CMD, musíme se najít. CMD, CMD. CMD, exe, copy. Paste, rename. Utilman 1, Utilman. Dobře. Reset, reset. Reset. Windows 8. Nebo 2012 teda, minule jsem to je podobné logo. Tak se mi to trošku plete, když přitom dělá na serveru. U toho stejně jsem jistý, zkoušel jsem tu opravu dát, jestli tam je tež ten protokol, že tam se prokliknete jak u té staré metody a dáte, že chcete ten příkazový řad nebo ten, teda ten poznámkové blok uložit u toho, u té opravy a té chyby a tam vlastně v
potom můžete přejmenovat ten ty soubory. Ultiman by měl být ten soubor, jak spustíte hned ten usnadnění nástrojů, co tam je. Takže to by musel dělat správce, by možná bylo zabezpečení, kdyby šel vypnout celá služba kompletně usnadnění nástrojů. Kdyby se měl spustit příkazový řádek. Jestli jsme to dobře přejmenovali teda. Vidím, že tam je zase nějaká chyba. Tak. Tady za chvilku stopnu a najdu. Tak. Jsem tu zpátky. Snažil jsem se opravit tu chybu a byla tam chyba v tom, že se nám ten příkazový řád nepřejmenoval, že tam byla, asi jsme to špatně napsali, ten Ultiman. A ještě jak jsme dávali, možná to byla chyba tím resetem. Když jsem to Kali Linuxu, vyvolejte sice teda a dáte tady ten restart, to se vám aj odebere z tady toho zařízení a nemusíte to přepínat. Když tam, když jsem to potvrdil enterem. Takže se to jak kdyby samo vysune ta mechanika a pak vám naběhne ten Windows, který má na, který je na disku. Dane jako botovací zařízení. Tak. Chvilku počkáme, až nám to naběhne. Jo, výborně, už jsem otevřel příkazový řádek a my chceme administratora. Knotnet, user, net user, co tu máme za uživatele, měl bych tu i víc. Je tu dokonce Pepa Karel a my chceme samozřejmě administratora. Takže net user administrator. 1, 2, 3 bude třeba. 1, 2, 3, jestli to projde, jestli tam, jaká tam je politika, aha. Heslo neodpovídá požadavkům, jo, tam je ještě politika hesel. Nějaká nastavena, tak bude to třeba, to heslo bude. Velkým... Net. User. Administrator. Heslo bude... No ale... Administrator. Jedička. Adminis. Bude třeba... Tak tohle slovo bude třeba... Server 2000.0.12. Velký R, malé 2. Server 2000.0.12. Velký R, malé 2 by měl projít. Tak, příkaz byl úspěšně dokončen, tak jsme zvědaví. Administrator server 2012 R2. A výborně, vidíte to, tak jsme ve Windowsu 2012 R2, tak se nám to podařilo heslo změnit v pohodě. Třeba. Tak, výborně, takže můžeme se potom pustit do konfigurace a budu pro vás vytvářet ve Windows, budeme dělat konfigurace ve Windows 2012 R2, lepší než 2000, je to takové graficky vylepšené, jsou tady novinky, které se dají využít a většina sítí už stejně má tento server, většinou nějaké staré sítě, mají tam 2003, co mám k tomu kurzu, kde jsme si mohli vysvětlit ty základní náležitosti. Ve Vizpec pracuji i ve Windows Vista, tak se podívejte na další videa, abyste o nich věděli. Mně přijde, že se natočil nové videa, tak
tak si tak odebírejte můj kanál a dozvíte se více. Tak vám děkuji za slídnutí a přeji vám příjemný hezký den.